Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Dramatický příběh z druhé světové války, viděný očima dětí. Krimi o zakopané bedně s falešnými bankovkami. A nebo komedii o neslavném pokusu rozbít stereotyp manželského života. Zlaté časy, Konec cesty a Katapult. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.